Tak Tomáši, další pokračování tady máme a teďka mě budou zajímat tvoje hodnoty. Zajímá mě především to, jak jsou pro tebe důležité životní hodnoty a co pro tebe představujou. No já je považuji za jednu ze dvou klíčových ingrediencí takového toho vnitřního kompasu, takového toho, co mi pomáhá chápat, jak bych měl mít nastavený život, abych se cítil šťastný právě. Víš, že jako pro mě třeba klíčová hodnota, protože já jsem byl nemocný děcko, asi 7 let, takže pro mě klíčová hodnota je zdraví. To znamená čistý vzduch, čistá voda, zdravý vztahy, zdravá psychika, pohyb, bejt venku. To jsou pro mě šíleně důležité věci, které já když mám, já se cítím prostě úplně jinak, než když jdu proti těm hodnotám. Dokázal bys se sumírovat svoje hlavní životní hodnoty teďka, jako třeba stručně jenom prostě jmenovat 3-4 věci? No můžu, ale nevím úplně, jako co je první, druhý, třetí. Já si to občas někde sepíšu, ale nevím to. Zdraví jsem říkal, potřebuju takovou tu jako dětskou přímost a otevřenost. Takový to, jako když se nemusí chodit kolem horký kaše. Potřebuju ohleduplnost. Potřebuju to, když vnímáme potřeby druhých lidí. Jo. Prostě potřebuju, jako vlastně, možná by se tomu dalo říct, respekt. Potřebuju bezpečí rozhodně, jako nevyhovuje mi být v situaci, kdy se musím jako bát a obávat. To 4. Super. A hnedka se dostaneme právě k tomu zdraví. Jak je pro tebe, vlastně pro ten tvůj pocit toho štěstí důležitý a to zdraví? Jak to řešíš vlastně v svém životě? Jak moc se mu věnuješ tomu zdraví? No, jak se mu věnuju? No. Pro mě je to, já jsem to teďka někde vykládal, je to jako šíleně komplexní, já jsem ti jmenoval pár těch věcí, jo, které jsou úplně podstatné, ať je to, že jsi prostě venku, že jsi v pohybu, je to hodně otázka obživy, jo, což v dnešním světě není úplně jen tak, že jo, ty jsi zmiňoval na začátku KPZ-ku. Že co se týče toho, co jíme, tak podstatný je prostě jíst jídlo, vyhnout se průmyslově zpracovaným potravinám. Takže proto my jsme založili KPZ-ku, proto nakupujeme ve velkým, proto máme zahradu, proto se snažíme bylinkařit, proto se snažíme dělat spoustu věcí, aby jsme jedli co možná nejzdravějc. S pohybem já to mám tak, že došel jsem do bodu, kdy mě přišlo takový jako úsměvný někde jako sedět u kompu, nebo prostě jako sedět a pak se jít někde pohybovat, jako takový ten model moderního městského člověka západního, že jdeš jako na práci. No, samozřejmě se mi často stane, že mám jako kompovej den a jdu prostě běhat, jo, ale jdu aspoň běhat s haluškou nebo běžím pro holky do školy, že se snažím, aby ten pohyb byl jako užitečný, jo, že jedu na kole z bodu A do bodu B a ne, že se jedu projet, jo, že prostě snažím, teďka, že bydlím asi 2 kilometry od školy, tak prostě se snažíme ráno i odpoledne prostě jezdit na kole a tím se snažím tak nějak jako dostat do života pohyb. Nebo ta zahrádka, prostě pro mě důležitý důvod byl, abych byl venku a abych měl pohyb. Kromě toho, že nám to vyprodukuje nějakou zeleninu a že to dětem ukáže, jak vypadá prostě mrkev. A vnímáš vyloženě tyhle ty věci všechny opravdu, jako mají na tebe ten pozitivní účinek? Jakože změnil se ve svém životě spousta věcí a vnímáš opravdu ten dopad toho, jakože jak bys to popsal, jako ten rozdíl, když to nedělal dřív a teďka to děláš, tyhle věci. No, ale já jsem, víš, že jako základní lidská vlastnost je zvyk, já si velmi rychle zvykám na to, takže si jako zaraduju, když vidím ten jako velký efekt, říkám, jo, to je super, ale vlastně je to dneska už tak jako normální součást mýho života, že já už vlastně zase jako nevím, jo, že... Jasně. Že spíš jako pociťuju nějakou nerovnováhu, kterou pociťuju ve svém životě dlouhodobě samozřejmě, že jo, vždycky jako, protože neumím, já nevidím detaily a teď mám tuhle tu práci, kterou mám a po mně něco někdo chce a teď já jako spolu taky, že jo, prostě měsíc a půl nebo 2 měsíce nebo půl rok nebo rok dopředu něco slíbíš a teď se jako dostaneš do toho bodu v tom roce a teď máš vlastně úplně jinou energii, než jsi smyslel před tím rokem, že budeš mít, jo, a teď prostě jako musíš dostat těm závazkům a často se mi stane, že zjistím, že jsem to úplně jako přeplatil
neplánoval, že, a že prostě tu energii fakt nemám, že přesto, že mi je kolik mi je, tak já dost často zapomenu, že já jsem na jaře, mám takovou jako alergii, že jsem alergik, ale už ne tak, jak jsem býval, protože jsem se svojí alergií zpřátelil, ale stejně jsem v tomhle období, teď přesně tenhle jako týden, takový jako unavený. Jo, protože jako svěděně v oči, trošku jako kejchám a jsem jako unavenější. Mm-hmm. Představa třeba tenhle týden, že mám jednu přednášku za druhou, což mám příští týden, tak já vůbec bych to asi nezvládl. Takže to je jako s tímhle já se asi se učím s tím nějak žít a už umím dneska, když toho je hodně, tak se prostě jako omluvím. Protože to zdraví je pro mě fakt jako přednější a mě vlastně v dětství, že od těch 7 let mě furt kladli na srdce, že prostě musím na sebe dbát, tak já na sebe dbám a mám sebe na prvním místě. No. Jasně. Kdyby se trošku vrátil k tomu životnímu prostředí, vlastně ty jsi to sice trochu jinýma slovama zmínil jako jednu ze těch svých hlavních hodnot. A na co jsi přišel zase v tomhletom ohledu? Tím, že se zabýváš životním prostředím, moc lidí se tím zase nezabývá, vypadá to prostě v dnešním světě tak, jak to vypadá. A to, že ty to vlastně jsi jeden z těch mála, kteří to řeší, prostě snaží se motivovat ostatní lidi k tomu, aby se chovali zodpovědnějc a nějakým způsobem to má zase vliv na to tvý štěstí, cítíš se potom líp? Děláš něco prospěšného? No já se cítím, že jako myslím, že problém dnešní společnosti je prázdnota. Jak žijeme v těch radovánkách, kdy že jdeme nákup od nákupu, kavčo od kavča, Facebook od Facebooku, tak já, pro mě tyhle věci jsou smysluplný a já se cítím naplněný. A když se cítím naplněný, já nemám pak potřebu se honit za nějakýma radovánkama, protože to je vlastně skvělý. A to často takový to štěstí, jakože juhu, super, teď tady prostě jsem, nevím co, jo, prostě udělal něco pro životní prostředí, to jako nemám, ale cítím se prostě naplněný. A že ten, aspoň můj pocit je jako jiný, cítit se naplněný a cítit se takovej ten jako rozjuchaný. Že ten pocit naplnění je důležitá jakoby ingredience toho celkového pocitu štěstí. A mě ty věci prostě naplňujou, jo, ale dost často zase já jsem jako v pytli z toho, jo, když to prostě vidím. A když vidím třeba i to, dost mě občas trápí, Jak je, že jo, my žijeme v té jako oddělené společnosti, všechno je oddělené, že jo, lidi v práci jsou oddělení v odděleních. A to máš prostě, že jo, děti v mateřské škole jsou oddělený od těch základní a první třída je oddělená od druhý a matika od fyziky, všechno je oddělený. Tak my máme i ekology oddělený prostě od těch, co jedou bez obalu a bez obalu oddělený od těch, co jedou jídlo. Všechno je oddělený, každý prostě má svý témátko. A pak když se někdo, jako mám pocit já, to snaží trošku propojovat a ukazovat, hele, ty vole, to je život. To jsou prostě jenom různý dveře, kterýma k tomu životu jdeš. Taky jsem měl, teď už tolik to neslyším, ale měl jsem v období takového jako nepochopení, ty vole, co ty to vlastně jako děláš, jo? Ty děláš vlastně všechno a nic a ty jsi takový nečitelný. A mně přijde ale, že my prostě jako dostali jsme se do bodu, kdy to oddělení, jo, se v minulosti z nějakého důvodu oddělilo, že jo, v tom osvícenectví, tak to zase prostě potřebujeme začít spojovat, jinak se prostě nepohnem, pokud, víš, že žijeme v tom světě těch odborníků zahloubaných, každý do toho svého oboru oddělenýho a vlastně jako nikdo netuší o tom oboru vedle, že jo, každý je prostě specialista na to svý. Tak mi přijde fakt jako podstatný to začít propojovat a to často umělý oddělení prostě začít jako gumovat a prostě pídit se po té podstatě života a zdraví společnosti. Rozumím. Teďka na tvým blogu jsem našel jednu hrozně zajímavou myšlenku, kde se pokusil zachytit nějaký osobnostní vývoj, jakoby proces od svobody přes zodpovědnost až ke slušnosti. Jo. To hrozně líbilo, zaujalo mě to a chci se tě zeptat, jak jsi to přesně myslel. No já jsem, asi mluvíme o stejné věci, ale já jsem vlastně, já to neumím říct jednoduše, jak to řeknu kostrbatě, v roce 2001 jsem odešel z korporátního světa a začali jsme podnikat a já jsem asi 7-8 let hledal, co je vlastně to mý téma, co mě to jako pálí, že vlastně ze začátku to byl projekt úniku z korporace, abych se jako osvobodil a vlastně někdy
2008-2009 jsem si začal všímat, že mě pálí to, že mě vlastně jako co to je za emoci, jak mi jako vadí, kolik lidí hákuje místo toho, aby pracovalo, kolik lidí vydělává na život místo toho, aby žilo. A začal jsem to samozřejmě zkoumat, hloubat a zjistil jsem, že jakoby ten základní problém je nedostatek svobody v práci, jsem to nazval tenkrát. Nedostatek možnosti spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak bude člověk v té práci dělat. A jo, nazvali jsme to svoboda v práci, a začali jsme vydávat knížky, konference a tak dále a vlastně to bylo, a myslím, že se nám spousta věcí podařila, jo, ale že jak šel ten vývoj dál, tak já jsem začal zjišťovat, že spousta lidí si tu svobodu vykládá jako, že si budeme dělat každý, co chceme. A že typický příklad je kouření, že prostě jako moje svoboda je, že si chci kouřit a vy si zaříte, pokud vám to vadí, tak si prostě běžte pryč, že jo. Tak takhle to spousta lidí vlastně začala chápat. A ještě shodou okolností, já jsem tenkrát otrávil svý děcka, to je jakýkoliv přelomový moment v tom mým nahlížení na svět, že se mi prostě nastěhoval, tak jestli jsi koukal do blogu, tak jsem já to píšu a říkám všude. A vlastně, že jo, ve zkratce jsem je otrávil prostě lepeným nábytkem a lepenou podlahou z Bauhausu. A když jsme za těma firmama přišli, tak oni řekli, hele, všechno je v pořádku, všechno je to v normách, to si prostě musíte řešit prostě sami. A mně došlo, že je potřeba se z té svobody posunout k zodpovědnosti a že vlastně to byl možná trošku i omyl u mě, taková jako slepá skvrna, že jsem se věnoval svobodě bez zodpovědnosti. Nějak jsem si myslel, že ta zodpovědnost je jasná, ale přitom je to naopak, že se svobodou se rodíme, ta se jako dere ven, že to vidíš u děcek, vidíš to u vězňů, ale zodpovědnost je něco, co se musíme naučit, něco, co nás učí rodiče, učí nás to ve škole, ale my jsme se narodili do kultury poslušnosti, hierarchicky, že jo, prostě jsi malej, tak budeš prostě poslouchat. A zodpovědnost nás nikdo nenaučil a proto se jí jako horko těžko teď učíme, že jo, teď prostě jsme ve fázi, kdy si každý jede to svý individuální štěstí, individuální svobodu. To je jaký zajímavý, štěstí rovná se svoboda pro hodně lidí, všim si? To je prostě jako to je jako ono, ale je to taková ta svoboda jako na sebe zaměřená. Ale jak říkal Viktor Frankl, že se svobodou se to má tak, že pokud máme sochu svobody na východním pobřeží, tak na západním pobřeží bychom měli postavit sochu zodpovědnosti, která by měla být větší než socha svobody, protože to je to podstatné, že my teprve potom, co dokážeme zodpovědně dostat svým závazkům a vnímat potřeby druhých, tak teprve potom oni nám dají svobodu, jinak dlouhodobě prostě svobodu neudržíš. Takže já jsem se od té svobody těmhletím dostal k té zodpovědnosti, velký jako kvantový skok pro mě byly ty otrávený děcka a že jo, tam přišla Patagonie, knížka Zodpovědná firma, prostě spousta jako pro mě úplně nových ideí a myšlenek, B Corporation, že jo, celosvětový hnutí, který propojuje firmy, které se snaží prospívat. A vlastně mi došlo zase, o čem jsem už přemýšlel u té svobody, že změnou firem my se dostaneme dál než změnou jednotlivců, že prostě Pavel s Tomášem si můžou koupit četrnou žárovku, ale co my změníme, že jo, oproti tomu, co můžou změnit firmy. A tak vlastně vznik nakonec ten, že ta platforma, nebo jak tomu říct, ten projekt Slušná firma, kde se snažíme vyhledávat, propojovat a podporovat firmy, které existují pro to, aby prospěly. A je to nějak taky v souladu s tím mým vývojem, že prostě od té svobody, že prostě vím, že svoboda už nestačí, že nemůžeš koumat jenom to, jak si to v práci udělat hezký, že musíš přemýšlet o tom, jak užitečný je to, co se svojí firmou nabízíš, to, co prostě děláš a jaký vliv to tvý podnikání má na planetu a na komunity, jejich seš součástí. Tak takhle komplikovaně, já to neumím asi jednodušeji vysvětlit, ale takovejhle nějaký jako myšlenkový předěl jsem v tom prostě prodělal. Rozumím. Mně právě se líbil jakoby ten postup svoboda, zodpovědnost, slušnost. A úplně mi přišlo takový jakoby jednoduchý to přirovnat k současné společnosti. Vlastně teďka pořád ve zprávách se řeší, bojujeme za svobodu a tak dál, a tak dál. Myslíš, že právě ta česká společnost, se tomu taky hodně věnuješ, je právě teďka v té první fázi toho, té svobody a ještě vůbec jsme se nedostali k zodpovědnosti a slušnost ještě nahony daleko? No jasný. A ještě vždycky sranda, když slyším, že někdo bojuje za něco.
Víš, že když za něco bojuješ, znamená, že se bojíš, že to je prostě postavený na strachu. A pokud je něco postavený na strachu, tak máš odpojený neokortex, jedeš jenom na ještěrku, útok, útěk. Mm-hmm. Dlouhodobě tam je prostě kortizol, adrenalin, zničený imunitní systém. To je prostě úplně jako režim, který je dlouhodobě neudržitelný. A zodpovědnost, aby si byl schopný zodpovědného chování, tak se právě musíš zastavit a zamyslet. Nemůžeš se bát, jako v režimu strachu zodpovědnost není možná. V režimu strachu jde o přežití, že jo, prostě jako utíkáš nebo útočíš. A logicky jsme v této fázi, no to je šíleně složitý, těch vlivů, který na to že jo, jsou nějak jako ve hře, je hromada. No. Dobrý, tohle by bylo asi na dlouhý povídání. Právě, no, jako se vidím těch cestiček, kterým aby se to dalo vzít, to povídání, a to radši do toho nechoďme, to je tak veliký. Tak otevřem další obrovský téma, to je čas, taky se tomu hodně věnuješ. Ty jsi na svém blogu popisoval knížku Momo a hledání ztraceného času, myslím, že se tak jmenuje správně. Zkoušel jsi něco z této teorie, nebo jakoby z tohohle to aplikovat do svého života, a na co jsi přišel? Počkej, z jaký teorie? Vlastně ta celá ta knížka se věnuje, vlastně pojednává o tom času, vlastně, kde ten čas ztrácíme, jak ho využíváme a co ten čas vlastně znamená pro člověka. Tak mě zajímá, jestli se tím řídíš a na co jsi přišel. No ono to je jinými slovy to, o čem jsme se bavili v té části o flow. Ta knížka pro mě byla fenomenální. Já jsem ji potkal až teďka v dospělosti, když jsme ji prostě četli holkám, a nadchlo mě, jak to bavilo děti, jak to bavilo mě. A pro mě to bylo nejlepší vysvětlení toho našeho systému. Mimo jiný i toho, jak jsme se naučili věřit tomu, že čas je možný šetřit, jo? Nebo někde získat. Což je jako velký, myslím, problém moderního člověka, že věří v to, že může šetřit něco, co prostě plyne. Čas je něco jako řeka, to prostě plyne. Čas je život. Čas je to, co tady teďka my si povídáme, ono to tady jako proplynulo. A teď je fajn, že nás to, aspoň mě to naplňuje, mě to prostě těší si s tebou povídat. A jsem na tom stejně. A mám pocit, že by to mohlo být i jako pro mě je to užitečný, mě to inspiruje ty tvoje otázky a třeba ten rozhovor bude někomu k něčemu. A pro mě tohle je skvělý, to je to, jak se snažím na čas rovná se na život nahlížet. Pro mě čas rovná se život, život rovná se čas. A nevím, to je třeba další ještě slepá skvrna, kde mám pocit, že jsem ještě něco nepochopil. Že já třeba jsem, jo, často řeším s lidma automobilismus, jo, že vidím, jako problém naší společnosti je závislost na autě. Já miluju vlaky, tramvaje a prostě furt někde jako pendluju a auto prakticky nepoužíváme. A teď, když o tom mluvím se svýma kamarádama nebo i s lidma takhle na besedách, tak dost často slyším, hele, tyma, to si nemůžem dovolit. Auto je 10 minut, tramvaj je 30. A já říkám, a co jako? Jo, a vlastně nedokážu u sebe přijít na to, čím to, že pro mě je to vlastně úplně jedno. Protože já v té tramvaji buď si píšu, nebo si čtu, nebo si jen tak sem, a vlastně koncept ztráty času já nemám. Jako já jsem to vygumoval před mnoha lety a to myslím, že jako důležitá ingredience štěstí, že já nemám tohleto, jakože nejsem chycený v tom vlastnění času. On to je možná to fromovo mít nebo být, že mě se relativně daří už být, to znamená plout s tím časem. Víš, že prostě se ráno probudím, mám tam nějaký důležitý věci, které se snažím posekat a tak nějak jako plynu. A že už nemám potřebu jako ten čas nějak jakože vlastnit a mít a šetřit ho, kumulovat ho a já nevím co, jako, rozumíš mi trošku, já to právě to, že to neumím ani jako pořádně vysvětlit, ale vidím tam jakoby trouble té společnosti naší, protože pokud máš v hlavě to, že ten čas se musí šetřit, tak jedeš jak krysa a prostě děláš divné věci, prostě nežiješ, jako odvádí tě to od života, nejseš, prostě musíš mít, abys mohl být. Přesně to, co říkáš, vlastně říká i knížka, potažmo film, myslím, že se to jmenovalo Pokojný bojovník. Mm-hmm. Ale jsem to nedávno viděl, slyš, o čem mluvím, a tam vlastně je ta myšlenka, že nikdy se neděje nic. Žádný okamžik není obyčejný, že jo, tak taky.
taky o tom mluvíme tady s dětma, jo, že už možná vlastně těžko jako hodnotit u těch dětí, jo, prostě 12, 8, no, ještě uvidíme, jak to všechno dopadne, ale dost dlouho jsem od nich neslyšel, já se nudím třeba. Mm-hmm. Tak je jako krásný koncept nudy, jako co to je. Tak já vždycky naučil jsem se dětem říkat, hele, to je skvělý, to je prostě, jo, vlastně, včera u jednoho vlastně jsme tady měli to bezobalení a byl tady malý chlapeček a taky říkal, že se nudí. Tak já říkám, Mašiku, to je skvělý, to je nejlepší. On tam byl takový vyvalený v oči, co to plácám. Říkám, nuda je základ, protože když se nenudíš, nikdy nevymyslíš nic skvělého. Nuda je prostě dno, od kterého se odrazíš do skvělých věcí. Jako musíš se nudit, buď rád, nestěžuj si. Je super. Tak jo, posuneme se o to zase malinko dál, v další hodnotě. A to jsou vztahy. Ty hodně experimentuješ s vlivem komunitního života vlastně na tvůj vlastní život a vlastně na to, co to s tebou dělá. Mě by zase zajímalo, jako na co jsi přišel. Něco jsem četl na tvým blogu, to si tam asi každý může přečíst sám, protože to tam docela detailně rozebíráš. A mě zajímá vlastně, na co jsi přišel. Opravdu to má ten vliv, anebo to má jakoby zase dvousečnou sekiru? Já to zkusím na příkladu a možná mi nebude rozumět, jo? Zaexperimentujeme si spolu. Obrovský aha teďka pro mě bylo před 14 dny, což je vlastně taky forma cestování pro mě, že jsme byli ve starém městě pod Sněžníkem v Probio. Probio je pro mě taková fascinující firma, průkopníci biopotravin tady v Čechách. A staré město pod Sněžníkem je nějaký Altstadt nebo něco, jsou to prostě Sudety. A já jsem taky ze Sudet. A mám prostě něco v sobě, nějaký jakoby divný vztah, něco nevyřešeného, protože tam je hodně šrámů v těch Sudetech, něco, o čem se tady v naší zemi jako nemluvilo. Třeba relativně nedávno, já jsem v Lanškrouně objevil něco, já jsem z Lanškrouna, Lanškrounský masakr. Jo, když si dáš do Wikipedie, ti vyjede, že tam v květnu 17. 18. května zmasakrovali partizáni až 250 prostě starousedlíků. A teď proč o tom mluvím? V tom starém městě tam přijedeš a vidíš tam ty starý sudetácký domy, třípodlažní, takový jako že je vidět, že těm lidem se tam dařilo. Po staletí, že jo, prostě. S tím, ale že ty lidi, kteří přišli po roce 45, po tom, co naši předci ty sudetský Němce vyhnali, tak slyšíš, že tam vydrželi 3 roky a odešli, pak tam přišla druhá vlna, zase se nechytli a další vlna zase se nechytli. A že dneska, když se podíváš na mapu exekucí třeba, tak vidíš prostě, že to je nejčervenější v těch bývalých Sudetech. A že to je proto, já pozoruju, že tam nejsou ty vztahy, že tam nejsou ty vlákna, že tam není to, co se prostě buduje po generace. Že prostě v tom roce 45 se to přetlo. A prostě do dneška v mnoha těch komunitách, oblastech se to prostě nevybudovalo. A pro mě, jestli mi je rozumět, tohle je prostě fascinující ukázka tady u nás v Česku toho, jak důležitý je to, čemu říkáme komunitní život, nebo zdravý sousedský vztahy, nebo to, že se prostě, že sousedi nejsou cizí lidi, jo? Že taky už jsme mluvili o tom fenoménu cizích lidí, jo? My jsme uvěřili, že venku jsou zlí cizí lidé, což je velmi podstatný pro náš konzumní systém. Ty, když tomuhle uvěříš, tak pak nakupuješ. Ty, když věříš, že soused je cizí člověk, tak nepůjdeš zaťukat o vajíčka. Ty sousedi ti nepohlídají děcko. Sousedi ti vlastně s ničím nepomůžou. Ty se všem musíš jet do marketu. Což je skvělý pro společnost, pro hospodářský systém, který vlastně měří, co to je úspěch i vlastně štěstí. Úspěch rovná se štěstí v našem systému. HDP, že jo? HDP je součet toho, co se utratí, co se vlastně měří penězma. A teď, ale když o tom přemýšlí, tak zjistí, že to je proti životu, to je proti štěstí, to je strach, že jo? Cizí lidi jsou strach a strach je zase ten vypnutý neokortex, to je útok, útěk, to je prostě kortizol, to je prostě jako špatně. Takže pro mě je nejpodstatnější tohle, já prostě se snažím upozorňovat na to, že cizí lidé je mýtus, uměle vytvořený naší společností, reklamou a médií, proto, aby se nakupovalo, proto, aby, že jo, tím si ty děti, jak nemůžou ven, jako
prostě mám pocit, že ve většině českých měst někdo vyhlásil zákaz vycházení, jo, že prostě tam vidíš jenom ty auta, pak nějakou maminku, která jde z bodu A do bodu B, anebo tam vidíš pejskaře, ale nevidíš lidi na ulicích, že by tam, jak to vidíš ve Španělsku, ve Francii, na jih od Alp, prostě kdekoliv v místech, kde se ještě žije dobrý život, tak jo, vidíš ty chlápky, jak hrajou ty petánk, jo, nebo hrajou tu dámu někde, jo, tak to prostě tady nevidíš u nás, jo, to je prostě jako velmi, velmi zřídka a mně přijde, že jsme si prostě, já jsem teď měl minulý týden přednášku, nazval jsem to unesený život, že jsme si nechali vzít život těma korporacema, jo, a že to vlastně začalo už v roce 39, tím, jak nás Němci připravili, nebo nacistický Německo, o židovský obchodníky, pak jsme přišli o ty německý v roce 45, v roce 48, nebo po roce 48 jsme začali přicházet o český, víš, o takový ty drobný podnikatele, a že vlastně ta infrastruktura těch drobných krámků a drobných podniků, kdy se soused setkává se sousedem, kdy Pepa to dělá Jardovi a Jarda to dělá Janě, tak to je prostě všechno pryč. Že jo, přišla socialistická centralizace, pak přišla kapitalistická centralizace a zase já mám pocit, že jestli potřebujeme něco udělat, tak je začít znova budovat tuhle infrastrukturu těch drobných podnikatelů, aby my jsme měli možnost do sebe narážet se sousedama, aby jsme prostě, aby nebylo vyhnutí, to jste vy, dobrý den, že už se vidíš prostě po desátý, tak už tě je blbý nepozdravit, dáš se do řeči a už to prostě není cizí člověk, už to není ten úchylák, už to je prostě soused Pepa, který vlastně zjistí, že on umí světla. Teď máš rozbitý světlo a Pepa ti jde opravit světlo a ty už to nekupuješ v oby a už neposíláš ty prachy někde na nějaký anonymní účet, ale ty peníze zůstávají v komunitě a celý je to vlastně jako správnější pro nás, pro všechny. Promiň, to je vždycky úplně rozvášním. Tohle je možná jako nejvíc teďka pro mě. Mě to teďka právě strašně zajímá, ty žiješ v Praze a zajímá mě ta praktická část celý ty věci, že vlastně ty se snažíš ty svoje sousedy stmelit a snažíš se je donutit dělat něco, na co třeba nejsou úplně sami zvyklí. A narážím na to třeba, co jsi teďka popisoval i na svém blogu, kdy jsi organizoval sousedský slavnosti, o tom jsi řekl, že tak a teďka už to dělám naposledy. A zajímá mě prostě, jak prakticky, prostě, když tohleto se snažíš do svého života zatáhnout, protože to nevisí jenom na tobě, ale i na dalších lidech kolem tebe. Jak, na co jsi přišel vlastně z té praxe svojí? Mraky věcí jde zase jako na 10 Skypeů. Podstatný je, že jsme se sem před těma 5 lety nastěhovali a já byl velmi hladovej po tomhletom. Bylo to zrovna takový to období, kdy ti to jako všechno dojde, teď máš ty děti a škola, takže prostě já jsem šel do všeho po hlavě. Pojďme organizovat tady to a tady párty pro sousedy a tady další akce a ve škole prostě kdykoliv bylo potřeba cokoliv udělat, tak já jsem zvedal ruku a vlastně jsem se trošku taky na tom jako uhnal a proto i, že jsem byl svým způsobem možná i jako netrpělivý, že když prostě uspořádáš akci a ze 200 sousedů ti přijde 5, tak prostě mě jako došla u některých věcí síla, ale mám vlastně štěstí, že jsme se nastěhovali do části Prahy, kde ten komunitní život nějak už prostě fungoval. Jsou tady dvě skvělé organizace, jsou tady takové jako staré tradice, tady 24. dopoledne se tady zpívají koledy, jsou tady veliký čarodějnice, je tady koledování na Velikonoce, je tady spousta takových malých, hezkých věcí, které vlastně těma našima sousedskýma slavnostma některý se jakože nějak to jako chytlo jinou šťávu a mám pocit, že teďka je to jako moc pěkný, že já možná jsem teď v takovým jako útlumu a spíš jako že nikam nechodím a odmítám a jako raduju se, že se toho tady jako děje dost a já mám jako naději, že to tady bude krásný. Jsme část Prahy, kde to milujou developři, takže tady máme jako svý problémy. Jo, staví nám tady bylu teďka, zastavují se tady louky různýma jako noclehárnama. S tím, že se nestaví ta infrastruktura, to je ten problém, že tady se vlastně švihá jeden domeček za druhým, jeden paneláček za druhým, což každý paneláček znamená mraky automobilů a vlastně jako nulová. Jo, tady nemáš, když chceme jít nakoupit, tak my prostě musíme jet autobusem nebo autem. Prostě to je, jo, teď tady budeme mít bylu, ale prostě do byly chodit nebudem. Takže naučil jsem se mraky, co jsem se naučil, tyjo, no. Toho je tolik, že ani nevím. Dobře, tak to necháme být. Pojďme dál, ale jako naučil jsem se třeba to, že
že potom všichni toužíme. Ale že to je třeba otázka taky jako životní fáze, že když ti je 20, 25, tak vlastně tě žádný tady sousedi nezajímají. Chceš prostě sednout do toho svého auta a o víkendu, když prostě hákuješ, že od pondělí do pátku, tak chceš jít prostě na vejlet a něco si jako užít do nákupáku, do akvaparku. Jo, a pak jako když přijdou třeba děti, tak zase vlastně jako ti dojde, že jsi sám, že jo, a prostě je tam veliký důvod se prostě potkávat a něco koumat. Přišlo mi jako hodně důležitý, vidím tady třeba některé ty vztahy, jo, že Péťa tady s Katkou, tak mi třeba překvapivě přijde důležitý pro ten komunitní život elektronická komunikace. Oni mají nějaký chat a fungují tak jako, že jsi doma, můžu na kapčo a ono to pomáhá tomu otevírání dveří, protože jsem si všiml, že my Češi, já teda to mám hodně, máme takovou tu jako obavu ťukat a zvonit, jakože nejdu pozdě, nejdu moc brzo, neruším, tak vlastně radši nezaťukáme. A s lidma, s kterýma máme tohle ty jako chaty, nebo přes Facebook, nebo jakkoliv, nebo SMSku, tak ten kontakt prostě funguje líp, je to takový jako ladnější. Blbý taky je, že ty budovy někdy dneska jsou stavěný tak, že na sebe nevidíme, že tam, kde na sebe vidíme, tak je to taky jako, že na sebe člověk mávne. Ale dost lidí žije tak, že vlastně vyjede do garáže, vyjede do bytu výtahem a my se můžeme rok nepotkat. A tam ta elektronika jako dost může pomoct. Rozumím. Dobře, posuneme se dál teďka. A teďka bude třetí část, která bude taková trošku víc filozofická, bude se zabývat malinko smyslem života. Protože ty jsi napsal knížku 13 000 dní, která se kromě jiného věnuje vlastně tématem, co je vlastně, která se věnuje tomu, co je vlastně dobrý život. To je vlastně i ten pojem, který jsi tady zmínil, dobrý život. A mě zajímá, co je pro tebe dobrý život. Tak nějak ve stručnosti, zkus to nějak jakoby zapouzdřit. Jo, ty jsi říkal, že nechceš nic, co jsem si přečet, nebo co píšu. Něco, co je pro tebe dobrý život. No, já mám teďka totiž v té knížce, na který dělám, tak tam mám kapitolu, kde jsem se snažil s tím tak jako pořádně vypořádat a mám tam 7 elementů dobrého života. Ale úplně v té největší podstatě je to, čím jsme začínali tenhle rozhovor, a to je život, který já žiju v souladu se svým vnitřním nastavením. Mm-hmm. To znamená, čím víc já mohu žít v souladu se svýma hodnotama a se svým proč, tak prostě ten život je správnější. Jsou tam důležitý prostě ingredience, jako je zdraví, bezpečí, respekt, soulad s přírodou, takový ty jako blízký vztahy, něco, čemu já říkám svobodné dělání. Takže je tam pár důležitých jako parametrů, který když tam jsou, tak ten život je prostě prokazatelně dobrý, ale obecně bych řekl, že to je fakt jako život v souladu s tím, jak to já uvnitř cítím. Super, to mi takhle stačí úplně. Tak posuneme se dál. Rozumím, na tím blogu teďka zaujala jedna věc. Ty jsi teď nedávno navštívil takovou organizaci na Slovensku, která se zabývá poskytováním přístřeší lidí bez budoucnosti. Dobrý pastier. Říkám to dobře? Dobře to říkáš. A byl jsi tam v utajení. Pochopil jsem to správně. Mm-hmm. A to mě přijde jako by něco neuvěřitelného. Mě by hrozně zajímalo, na co jsi tam přišel, ale nemáme dostatek času na to, aby jsme to tady samozřejmě rozebírali všechno. Tak jenom takový ty základní wow, něco prostě úplně to nejzákladnějšího, co si ho tam teď odnes a co nikdy nechci zapomenout. No, já mám o tom mluvit na nějaký konferenci příští týden, napsal jsem do toho pravý domácího časopisu dvě části. To nejzákladnější, a možná, jestli to řeknu moc obecně, tak mě oprav nebo mě nějak nasměruj. Ale směrem k tomu štěstí, jako jo, se tomu, aby no, člověk jakoby směřoval k tomu štěstí. Mně ti přišlo, že já jsem v jakýmsi divným světě, já jsem si to nazval laboratoři, kde ty vlastně velmi, až by se dalo říct pod mikroskopem, vidíš všechno, co je s naší společností blbě. Prostě všechno, co brání štěstí, všechno, co brání dobrému životu. A na druhé straně je to neméně funkční nebo neméně dobře vybavená laboratoř, který vidíš to, jak ten život nastavit, aby byl dobrý. Tohle prostě pro mě bylo jako úplně jako nejvíc. A těch detailů drobných, tam je jako řada, jo, ale že tady vůbec takovýhle místo existuje, jo, že vlastně o něm prakticky nikdo neví a že v Čechách takovýhle místa nejsou, na Slovensku jich je víc a je to taky, že z nějakého jako důvodu tam kulturního.
Ale to, že tady takový místo je, mně přijde velmi jako podstatný a já to chci lidem říkat, že takový prostě místo je, že tady, jo, že nemusíš číst knížky, nemusíš nic složitýho, tam se prostě tomu můžeme naučit. Obrovský aha je, když seš tam s těma chlapama, že je to zařízení pro muže. A ty zjistíš, že a jsou to všechno fakt jako lidi prostě s velmi temnou minulostí, fakt jako bez budoucnosti, lidi z ulice, lidi, kteří prostě jsou jako všichni zadlužení v exekucích, jako úplně jako fakt špatně. S tím, že v naší společnosti věříme, že za tenhle ten druh neštěstí, když bychom to vstáhli k tomu tématu, tak si může každý vlastně sám, že jo? Že my věříme v to, že když se budeš snažit, tak to prostě dáš. A ty, co se nesnaží, to jsou takový ty lůzři, takový ty prostě blbí, který si, jo, bezděláci, ty si za to prostě můžou sami. A teď seš tam v té místnosti, jo, 500 chlapů a teď vidíš, že tam je soudce, jsou tam veterináři, jsou tam chemik, inženýři různý, farář, jo, že tam jsou prostě lidi napříč všema profesema, napříč všema prostě jako věkovýma skupinama, že jsou tam od 18 do 80 a že vlastně všichni se propadli až na dno této jako společnosti naší, jo, a že to možná bude o něčem trošku jiným, než že se prostě, že to jsou jako blbci, kteří se nesnažili. Že tam slyšíš různý příběhy, že jo, jaký měli dětství a co se jim kde stalo, a jak je prostě opustila manželka a jak ten alkohol vlastně byla ta berlička, s kterou začali, až mu prostě jako propadli a najednou seš na té ulici, protože jsi něco někde blbě podepsal, že jo, nepřečet si to pořádně a teď seš prostě, no jako to, tohle bylo obrovský, no. Uvědomit si, že to, jak to dneska vnímáme, vlastně je úplně jinak v té skutečnosti, že se to týká fakt každého z nás a že to je systémový problém, že to není problém selhání jednotlivců, ale že jo, nebo je vždycky třeba fascinující 5 milionů exekucí tady v 10milionovém Česku, nebo 3 miliony exekucí v 5milionovém Slovensku. Jak je tohle možný? To prostě, to jsou všechno debilové tyhle ty lidi. No nejsou, že jo? To je prostě jako systémový problém. Tohle jako bylo obrovský a pak bylo prostě skvělý, jak tyhle ty lidi, který vlastně jako všichni propadli alkoholu, různý, jo, byli tam lidi, kteří někoho zabili z vězení, prostě po výkonu trestu, tak prostě, já už teďka nepamatuju, jestli existují 10 let nebo 15 let, tak prostě to společenství, tam přijdeš, tam nejsou zamčené dveře, je to všechno na důvěře, ty chlapi nemůžou pít, základní pravidlo je, že nesmí pít alkohol. A oni to dokážou, nepít alkohol prostě, vydržej to. Není tam žádná trestná činnost za tu dobu, co to existuje, tak tam nebyli policajti prostě. Víš co, a dokážou fungovat soběstačně, že jo, ten pastěr funguje jako soběstačný podnik, oni mají prostě výrobu, oni mají zemědělství a dokážou se sami uživit, prostě to je jako fascinující, že tam mají nějaký dotace na dobytek, který dostávají ale i všichni jiní zemědělci a pak tam mají nějaký prostě od státu příspěvky na platy asi, já nevím, asi 15 zaměstnanců, ale jinak na všechno, na celý provoz si prostě vydělají sami. Takže tohle mě prostě přišlo fenomenální ukázka toho, jak prostě přistupovat k podnikání, jak prostě přistupovat prostě ke společnosti. Jako skvělý. Jako objev pro mě jako desetiletí, že něco takového existuje. Co se týče těch konkrétních lidí tam třeba a toho, jak oni to mají třeba se svým štěstí, i když jsou vlastně třeba úplně dole a že třeba nepropadají depresí, nebo některý asi jo. Já myslím, že některý určitě, jo, že když se prostě po nich rozhlídneš, tak jsou to jako zubožený existence, prostě jako spousta těch chlapů nemá zuby, vidíš prostě to neštěstí v očích, vidíš různý prostě, že jako po těch letech na ulici třeba, že jo, tak jako běžně, zase si nepamatuju tu periodicitu, ale jako běžně tam někdo umírá, že jo, že tam prostě ten věhlas už je takovej, že prostě tomu Vladkovi, který to tam vede, neustále někdo volá, jo, tady je chlapík, tadyhle je chlapík, přivezte si ho, a teď prostě dobrý pastěr, že jo, on prostě jede a přiveze ho. A často se stane, že prostě mu dá akorát poslední pomazání, že ten člověk prostě umře. Jo, takže já si myslím, že jako na tu, možná i díky tomu kontrastu, že oni prostě zažili tu ulici, tak spousta těch chlapů, kteří jsou tam dlouhodobě,
tak si toho fakt považuje a že, jo, že je to prostě jako paráda. Tam samozřejmě spousta chlapů, který tak jako přijdou, odejdou a ztratějí se, protože ten vstup i výstup je volný, že jo? Tam nikdo nikoho nedrží, že jo? Pokud chceš odjet, tak prostě odjedeš. Ale to jádro mi přišlo na tu hrůzu, když se jako podíváš, vidíš to neštěstí v očích, tak prostě jako fenomenální. Dobře, posuním se malinko dál, další filozofický problém. Hodně si řešil smrt v poslední době, v posledních dvou letech, asi bych tak řekl. No. A mě strašně zajímá to uvědomění, že jednou umřeš, jaký vliv to má na to, jak prožíváš ten dobrý život, nebo ten radostný život? No, já to vědomí nezažívám často, teda. Mám ho v hlavě, ale že bych ho jako celostně cítil, to jsou právě ty okamžiky, kdy mi někdo odejde, nebo když se mi narodili dcery, když jsem prostě... Jo, jakože že ne, možná jako v meditaci někdy, jako přál bych si ho zvědomit častěji a chtěl bych v tom být schopnější, v té smrtelnosti, protože si všímám, že čím líp jsem si toho vědom, vlastně jakoby celým tělem, nejenom v mysli, jo, že o tom umím žvanit samozřejmě, ale že to fakt jako cítíš, tak pak jako... ego mnou přestává cloumat, já prostě miluju a naslouchám, já jsem prostě jako lepší člověk, když se kolem mě mihne smrt, to je jako super. A myslím si, že to je zase něco, co my jako společnost bychom měli řešit, jako my potřebujeme vrátit smrt do života, protože pak se spousta věcí vyřeší, těch žabomyších blbostí, které tady máme. Prostě toho nakupování zbytečného, té destrukce, prostě jako to spoustu z toho by ta smrt vyřešila. Jo, že si myslím, že fakt začínáš žít teprve potom, to vidíš u kolik nemocných lidí fakt jako že začne žít. Jo, že prostě čeká na život, odkládá až a najednou prostě jsou nemocní, nebo jim někdo odejde, nebo člověk umře, nebo se jim rozpadne vztah a najednou do toho jdou, najednou mají tu odvahu. Takže jako ten vliv na život je obrovský. Mm-hmm. Super. Další věc, pomoc ostatním. Jsme tady řešili o nějakým tom komunitním životě, ale velká součást práce je vlastně poukazovat na nějaké problémy společnosti, nastěňovat řešení, vůbec zamýšlení se nad těma problémama a jejich publicita. A mě zajímá, jaký vliv to třeba má na tebe, když se snažíš jakoby tu společnost někam posouvat, ale zjišťuješ, že třeba ty lidi o to úplně nestojí? No, já mám zase pocit, že už nějakou dobu jsem zavřený ve své sociální bublině. Dělám si to, co si dělat chci, experimentuju si s těma věcma, s kterýma si experimentovat chci, učím se to, co si chci učit a baví mě to sdílet. Takže o tom píšu, fotím to, točím to a když to někoho těší, tak mě to samozřejmě těší. To mě často mě to těší i dost, tak když to někoho netěší, tak mě to moc jako netrápí. Mm-hmm. Takže jo, takový ty třeba věci, které řešíš jakoby bez obalu a vlastně nějaká ta ekologie prostě, aby lidi nevyhazovali odpadky, aby ta příroda se neničila, tak pro tebe to je, já to cítím, já to vnímám tak, že pro tebe to je hodně důležitý a snaží se na ty lidi apelovat, aby se chovali víc souzení s tou přírodou. A když potom vidíš právě, že oni jakoby, jim to je vlastně úplně jedno, tak tím, že jsi v té svojí sociální bublině, tak ti to jakoby nevadí vůbec, je to v pohodě? Ne, takové, jo, asi mi to vadí, tak já jsem obklopený úplně jinou sociální bublinou nebo jinýma, ale jako naučil jsem se netlačit věci, takže já to jako nabízím. Rozhazuju to po sociálních sítích a vidím, že jak ta společnost je zralá na změnu, že jo, my prostě jako cítíme, že jsme v pytli a lidi se probouzejí. Možná je to i díky zase tomu, čemu se věnuju, tak já mám kolem sebe mraky lidí, kteří jsou někde v nějaký korporaci, cítí, že to je špatně, akorát jenom nevědějí, co s tím. A přijde mi, že třeba ta malá bezobalová revoluce, co se tady děje, tak to je jako výborný začátek, jak prostě začít. A vidím, že si lidi k tomu i přes ty naše knihy, vidím, jak moc se to prostě prodává, ta domácnost bez odpadu, to je takový bestseller. Mm-hmm. Jo, a každý týden se otvírá nový bezobalový krámek, tak jak jako vidím, že ty lidi si prostě tu cestu k tomu najdou. A jako tlačit to někomu, to už jako ne, no. Super.